Revolver, přenosná palná zbraň. Tento vynález byl široce používán v civilních válkách koncem 20. století. Jiným slovem pistole. Hele, ty sráči, to mi nemusíš vysvětlovat. Kde jsou ty pistole? Platíte pokutu 1 kredit za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hovno! Znovu jste porušil slovní morální statut. Musím to oznámit na San Angelské policejní oddělení. Zůstaňte prosím, kde jste, dostanete důtku. Jo, jasně. Ty zmrti jsou rychlí. Platíte pokutu 1 kredit za porušení slovního morálního statutu.